pořád ze 17. století 1638 vévoda Krumlovský pověřen diplomatickou misí císařem Ferdinandem III. Do papeži. I příkaz byl prostě 6 000 spřeží bělomšů, kteří měli zlaté podkovy, 40 členů šlechtické gardy ve zlatých nebo zlatém vyšívaných oděvech, ano, na černém sametu a zlatý kočár, který mě budete reprezentovat, aby město Řím od pohanských dob uvyklena, kde jakou okázalost strnulo v úžase před mým procesem, co si už nepamatuju. Takhle zněl přesně příklad císaře a jeho na Krumlovský tamhle ten švarný muž střední let prostě splnil příkaz a jako je opisáno, prostě podle okázalo diplomatickou misi. A po návratu, trvalo to asi 8 měsíců všechno, přivezl kočár, postavili ho sem a od té doby už nikdy víc krát nebyl užit, takže je to diplomatické vozidlo na jedno použití, jednak je to, a jinak prostě tady na paměti to významné okazí.